Zdálo se mi, té noci po vůli přišel k nám panáček v tenonké košili. V tenonké košili a v červeném pásku, pověz mě, panenko, máš-li ke mně lásku? Co to máš, panáčku? Co to máš za líce, když já je nehladím, bolívá mě srdce. Co to máš, panenko? Co to máš za oči, když do nich pohlédnu, svět se mnou točí? Zdálo,